je pořád, ve kterém se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory. Dobré odpoledne. Ve studiu vítám investičního bankéře, dá se říct burzovního veterána a člověka, který strávil velkou část svého profesního života v Londýnské city, Tomáše Michalka. Dobrý den. Vítej. Tomáši, minulý rok bylo jen málo investorů, kteří by nečetli tvůj velmi provokativní článek Kašlu na to, zítra jdu vybrat peníze z účtu. Což bylo takové varování, kam vlastně až dluhová krize může eskalovat a ty tvé předpovědi se Hodně vyplněli, Vidíme odliv peněz drobných středatelů z Řecka, který i do Německa, útok na banky některé ve Španělsku. Jak kritická podle tebe situace v tuto tu chvíli je? No, ta kritická, ona kritická je, ona se stupňuje, ta situace, že jo? Minulý rok to bylo Řecko, ten rok čeká nás Španělsko a to Španělsko je čtvrtá největší ekonomika v Evropě a určitě to bude. Bolet víc a bude to mít globální následky, které jsou o moc větší, než nese dneska Řecko, než, nebo ne, než mělo Řecko minulý rok. Světu známý investor George Soros před týdnem měl velký projev a řekl, že Evropa má na záchranu poslední tři měsíce a podobný časový rámec dal Evropě také bývalý americký prezident Bill Clinton. Kolik dáváš měsíců ty? Evropě. ono to není o měsících, ale ono je to v podstatě o tom, kolik má Evropa rezerv. Ten fond EFSF má zhruba 700 miliard, 700 miliard rezerv euro a záleží na tom, jak v podstatě, jak bude, kolik bude stát španělská krize a jak dlouho bude trvat, než Španělsko a Portugalsko de facto použije tyto peníze. Jo. Ty jsi, nebo já jsem zmínil George Soroše, je to velký investor, udělal velkou ránu, hodně peněz, na potopil britskou libru. Dá se mu věřit, nebo jak, jak by ho měli investoři vnímat? Jako, je to jeho PR, nebo co to je, ty tři měsíce? Ja, tak on Soroš, v podstatě říká vždycky to, co v podstatě už udělal. Jsem tady, znamená, že už tam je dlouho a teďka povzbuzuje ty, co ještě nejsou, aby se zařadili za ním. Je to, je to mediální páka. Tohleto. A na co, spekuluje, tohle. na co spekuluje? A on má krátké pozice v euru a on chce, aby euro de facto ztroskotalo, protože to udělá po druhém desetiletí zase velkou díru a vydělá spoustu peněz. No? Evropská dluhová krize, viděli jsme špatná čísla, teď chodí z Číny, minulý týden velmi špatná čísla z trhu nezaměstnanosti, z trhu práce ve Spojených států. Tady. Ve vzduchu se dá říct, že možná už se připravuje nějaká velká podpůrná akce. Mluví se o třetím kole kvantitativního uvolňování. Cítíš mm, mm. to taky, že by mohlo přijít něco, fakticky autority přijde a řeknou ne, my se s tím popereme a něco uděláme a potom samozřejmě všechno půjde nahoru. Já si myslím, že ne, protože každý se bojí toho greenspanovského problému rozkývat něco velkým stylem. Jo? Tady se budou dělat postupní kroky a oni se už dělají postupní kroky a ta reakce dneska, která je globální, tam má takové důsledky, že nikdo v podstatě není schopen odhadnout, co to i to malé rozkývání s tou ekonomikou udělá na to, že by někdo dělal velký kroky. Nemyslím si, ne. Na burzách je takové čtení nebo nepsané pravidlo, že by se mělo nakupovat, když na parketech burs teče krev a, a na to, až tam bude ta krev, ček, všichni čekají a mělo by to být 17. června, teda po řeckých volbách. Ale ono se to trošku zdá, že možná, že investoři, ten vrchol pesimismu přišel tento týden, máme za sebou úspěšný týden, akcie silně, silně vzrostly, Cítíš to taky tak, že fakticky, že investoři vlastně začínají kupovat už dřív, že vlastně už jsme za tím vrcholem toho pesimismu? Ano. Nedívejte se na Řecko. Řecko je v ceně. To Řecko už nehraje roli tady jde o Španělsko, tady jde o tu latinskou Evropu ten rok, o Španělsko, Portugalsko. A za 6,5% španělský desetiletý dluhopis, to absolutně tam se jako nic ještě nestalo. 15% možná <coughs> budeme v podstatě moc kupovat akcie, ale dneska jsme daleko od toho, že v podstatě Španělsko přiznalo barvy. Takže čekejte a určitě jako žádný akcie teďka nekupovat. Takže to bylo jenom krátkodobá záležitost, je to, růst? Je to uzavírání krátkých pozorní je to vybírání profitů, ty, ty ty, americký futury jsou hodně drahý a ty velký hráči musí vyložně zavírat pozice k tomu, aby, um, aby to nebylo moc drahý. Oni je zase otevřou. Co by podle tebe teď měl dělat drobný investor, jak by, do čeho by měl investovat, respektive kam investuješ ty a tvoji klienti? Tak já mám klienty, kteří už pozice mají. Mají třeba 50% cash a 50% pozice a důležitý je je chránit před tím, co se stane. To znamená, já kupuju krátký indexy, kupuju třeba sektorový indexy, etf kde jsou, kde krátím banky a kde krátím Krátíš uh, banky, to znamená? průmyslové suroviny. Uh, půjčím si něco, co nemám, prodám to a nakoupím si to, až je to levnější. Může to dělat drobný investor? Nebo jaké ano, on? ano, ano, etf jsou v podstatě dostupné každému, který, který obchoduje na, na burze, ano. Kdyby se se měl podívat blíž na své portfolio, máš tam nějaký konkrétní titul třeba pro dlouhodobého investora na společnost, která by měla přežít tu dluhovou krizi, přines například zajímavou dividendu, máš nějakou oblíbenou akci? Je tam spoustu, nemám oblíbenou akci, ale ty dividendové záležitosti tam jsou, ale v té krizi v podstatě, když, když, když podniky mají problémy, tak dividendy klesají. To je důležité sou tak, Takže když se, když se, díváte na něco dneska, tak ono to bude za půl roku až tři čtvrtě roku vypadat jinak. Všechny ty telekomunikační společnosti, jako, jako třeba Český telekom, který vyplácí dneska, já nevím, 10% dividendu, tak v momentu, když Španělsko se rozpadne, tak tam nebude ani halíř na dividendu. Takže to není měřítko. Ty jsi zmínil titul, který se obchoduje na parketu Pražské burzy. Co další české akcie? Vím, že se o ně zajímáš. Máš tam nějaké favority anebo jsou tam akcie, které jsou předem odepsané? Nemám. Já se já moc nesoustředím na českou burzu. Já se spíš dívám na země, když už teda v Evropě, tak který vyvážej hodně do Ázie, to znamená Švédsko, a Německo a tam, když kupuju, když je čas kupovat, tak kupuju průmyslové podniky, tak abych nemusel kupovat ty podniky v té Číně a ty podniky, který v podstatě já nerozumím, tak kupuju podniky, které rozumím a který vyvážejí tam, to znamená mají ziskovost z toho, že v té Ázii něco roste nebo rostlo. Říká Tomáš Michálek, investiční bankéř. Děkuji za rozhovor a brzy na věděnou. Děkuji, naschledanou.